Dámy a pánové, já jsem Prez a tohle je kanál Heavy Teddies a tahle mimochodem vypadá jako z Dooma, ta hlavní záporačka. A tohle je Killing Floor 2, už myslím po čtvrté. A dáme si dneska samozřejmě zase solo hru a tentokrát se posuneme na Farmhouse. Samozřejmě normální obtížnost dlouhá 10 vln. Z nějakého důvodu mi přestala hrát hudba, ale já si myslím, že se to velice rychle změní, že ta hra nás jenom trolí. Protože nás chce ukolébat takovým tím tichem před bouří, jakože všechno je v pořádku, nehraje žádná hudba, takže seš v pohodě, a pak vás to najednou rozseká! No, vidíte, jako kdybych to neříkal. Tak jo, kněz už tančí, takže se připravíme, 2, 1, 0, go! Tak jo, máme baterku? Oh, super. Tak to jo. Pak pojď. Posvítím se na tebe. Na tebe taky. No, na tebe ne. Fuj. Na tebe si fakt vidět nebudu. Takže. Oh. Takže 17 vás tady je, jo. Podobně dementních jedinců. Tak jo. Dobře. Pojďte. Nechoďte přes to světlo. Já se na vás koukat nechci. Kdo se na vás má koukat? Já jsem dneska už obědval. A chtěl bych si ten oběd nechat v tom žaludku, než se stráví, protože byl fakt drahej. A jako fakt nemíním mrhat penězma. Jako, takže zůstaňte pěkně ve stínu a nechte se maximálně osvítit mýma kulkama. Jakože z pistole. Tak počkat, granát. Jo, výborně. Tak jo. Umři! Oho, jo, počkat. Jo, dobrý, jo, počkat, tak je mrtvý nebo ne? Já nevím, jako podle... Sakra, on měl jen odlákat mou pozornost. A očividně se mu to podařilo. Takže, ale no tak. Já už se ani nemíním nějak vzrušovat tady s tímhletím borcem. Ne, on se mě taky snaží, abych ten zoběd vyzvracel, hej. To teda ne, to si nemyšli. Tak, výborně, takže pojďme do farmy. Protože na farmách obyčejně bývají moderní technologie, díky kterým si můžete nakoupit zbraně a já nevím co všechno. Ale tak, tohle je asi nějaká budoucnost. Když to můžou mít v pralese, tak proč by to nemohli mít na farmě, sakra, ne? Nějaká rovnoprávnost. Navíc to mají ve sklepě, bez tak to zároveň funguje jako nějaký ten generátor, takže jo. Můžeme si to koupit, ale nebudu mít žádný náboje, takže to není úplně dobrý nápad. Takže si nakoupíme náboje a budeme doufat, že přežijeme. Ach jo, tak co tady máme? Prohlídneme si tady zatím, máme přes půl minuty, tak se tady zatím prohlídneme. Tady je nevím co, ale já to chci. Očividně to nemůžu chtít. Takže jo. A jinak je to taková docela... Můžu to otevřít? Můžu to vzít? Můžu vzít tu sekeru? To by se mi docela hodilo. Ne? Ani tohle? Sakra, to není fér. No já každopádně zůstanu tady, takže ať si klidně přijdou sem. Co je tady? Fuck, já tady zůstávám. 5, 4, 3, 2, 1. Pojďte! Co tady můžu zavřít? Tady bylo něco otevřít, zavřít stiskem. Co to bylo? To se mi nelíbí. Popklop? Co to je za hudbu? OK, to by, chvilku jsem si přemýšlel, jsem nepřeladil stanici omylem. Tak jo. Tak jo. Tak jo. Dámy a pánové, tohle je party. Tohle je party století. Kdo tady chybí, tak jako by nebyl. A já možná tady za chvilku nebudu. A umřete, červený dámy. No tak. A do pytle. Granát, granát, granát. Dobrý, tak jo. Tak jo, už jenom 7, to už je pohoda. To už je pohoda, dámy a pa... Ale, no tak. No tak, říkám pohoda, nemůžeš mi takhle... Já jsem teďka řekl, že to bude pohoda, tak mi to nemůžeš takhle zkazit. Nemůžeš za mě udělat idiota. A tam mrvi. No tak, no tak. Výborně. Výborně, dámy a pánové. Tohle byla naprostá pohodička. To jsem si ani neuvědomil, že se něco děje. Jsem si úplně říkal, ježišmarja, to je nějaký průvod jenom šel kolem a
To je skoro, no. Když už jsem byl u toho tepla minule, tak bych mohl jít lidem příkladem. Takže, peněz mám docela málo, takže se bojím, že si ani moc, jo. Přesně tohle jsem se bál. Sakra. Dámy a pánové, tohle není fér. Ale no tak, vypni ty světla. Víš, kolik to žere? Víš, jak je to nešetrný? No a ještě, to snad nemyslíš vážně. To snad nemyslíš vážně. Bože můj, bože můj. Kdyby vás viděla Sisyfa. Kdyby vás viděla Sisyfa, ta by vám dala. No nic, máme ještě 20 vteřin. Co budeme dělat, co budeme dělat? Můžu vylézt nahoru? Jak? Ne, ale můžu skákat, super. Jo, počkat, tady možná. 8, 7, 6. Jo, dobrý. 3, 2, 1, 0! Tak jo, pojďte. Pojďte. Jsem na vás ready. Tady mezi pavučinama. Pavučina mě chrání, pavuk mě ochrání. Vytvořil kolem mě štít. Zadarmo. Nemusel jsem utrácet jako v té stanici. Žádný mikrotransakce. Ha? Ha? Kdo si troufne na pavučí síť? Ha? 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 Jede někdo vůbec? Oh. Oh. Já tady nejsem. Já jsem schovaný za pavučí. Hej, počkat. To je jeho pavučí síť, to je podraz, to je podraz, tohle je podraz, sakra, a. Kurňa. A. Sakra, já už nevím, já nevím, já nevím, to by tle, umře, tohle není fér, dámy a pánové. Ale vůbec, vůbec to není fér. Sakra, člověk už tady ani nemůže věřit prostě pavoukovi, jako pavoučímu zombie. Mu slíbí, že ho ochrání a nakonec to prostě jenom byla past. Nakonec vám prostě nezbývá, než tady střílet kolem sebe. Ach jo. Ach jo. Kam ten svět spěje? Kam ten postapokalyptický svět spěje? No tak, ještě jeden granát musím mít. Nemám? Jo, dobrý, to byl poslední. Takže já se vyléčím. A teďka zabiju ty poslední dva kreteny. Výborně, ještě jeden. Kde je? Kde je? Jdu si pro tebe, kámo. Jdu si pro tebe! Kde je? Kde seš? Zase větráte. Do hajzlu. Oh! Sakra, to mi mělo... Já už jsem na to přišel. Oni vědí, že mě to štve, tak tím odpuzují mou pozornost. A docela jim to jde, teda popravdě. Docela jim to vychází. Tak jo, máme minutu na to, abychom našli další nabíječku. To zvládneme, dámy a pánové, všechno půjde. Haha, jsme tady. No, peníze moc nemáme. Granáty naplno, výborně. A kurva. Dobře, tak tohle nebyl moc dobrý kauf, dámy a pánové. To se nepovedlo. Takže bychom se měli někam schovat. A to jako hodně. Třeba tady. Haló, můžu se tady schovat, paní domácí? Můžu vám sníst tady tohle, ať je to cokoliv? Můžu sníst tady tu bramboru a mini mrkve, nebo co to sakra je? Ne? Aha, dobře, tak já nevím, já se budu dívat na vaše obrázky, na obrázky vašich dětí, který nemají obličej, dobře, fajn. Vůbec to není creepy, vůbec to není creepy. 5, 4, 3, 2, 1, pojď! Já se schovám sem. Tady to vypadá hezky. Tady přes ty stoly to budou mít složitý. To je podle mě hezký strategický místo, hlavně když mám jenom 18 nábojů. Takže nejinteligentnější bude, když to necháme... A kurva, co se to kurva děje? Tohle ne! Co tohle sakra? Tohle sakra. Hej, ty jsi tady dvakrát? To není vůbec fér. Ale vůbec. Já už na to kašlu. Já prostě nevím. Mně přijde, že... dobře, no. Tak už zbývaly jenom tři. Ale jo, byla to moje blbost. Jako přiznávám.
Přiznávám. Prostě koupil jsem si blbě jsem si to rozložil. Tak jo. Dámy a pánové, dáme si opět další mapu. Pro dnešek s velkou pravděpodobností poslední, teda pokud nás tam neroztřískají hnedka na začátku. Já zase nechci, aby to bylo zbytečně krátký, protože videa po 10 minut nemůžu dát do nich víc reklam. To jste neslyšeli. Tak jo, Killing Floor 2, dnešní druhá mapa, takže 2-2, což z toho nejde usoudit vůbec nic, takže... Takže nic, tak jo, připraven, 2-1-0. Pojďme na to, dámy a pánové, pojďme na to. Jo. Jako, to nebyli jsme... Ok, jak tohle udělali? Tohle už se jako trošku umění. Ahoj, chcete pomoct, pane? Vy se stavíte nitky? Co? Chcete něco? Já nevím, já vám nerozumím, musíte mluvit jako pořádně. O, pane, vy jste upadl? Stalo se vám něco? Omdlel jste? Je tady moc výparů z mé pistole? Vadí vám? Tak to je smutný příběh. Tak jo. Dobře. Ano pane, já vím, nechtějí vám dát důchod, ale já za to nemůžu, já jsem jenom úředník. Stěžujte si u France. Tak, výborně. Pojď taky, pojď. Pojď. Taky pojď. Taky. Tak, výborně, pojďte. Dostali jsme novou úroveň, což je fajn, tady jde nějaký dědeček. Tak, výborně, taky si pojď. Ještě 4, dámy a pánové. Ještě 4. No tak. Ale no tak, já vím, že si chceš být ve filmu, ale tady v tomhle tom prostě nebudeš. Ok, s tebou asi srát nebudu. Hele, to se nedělá líst takhle na někoho zezadu. A ty. Tak jo, byla dokončena, to bylo docela dobrý. Takže, jo, tamhle. Jo, to je docela blízko, děkuji za to. Takže, 672, tak určitě tohle, granáty na 100 pro, tohle co nejvíc půjde. A to je asi tak všechno, no, na útočnou pušku nemáme, to stojí hodně, vidně tady na tuhle. A na to teda teďka taky nemáme, ale je docela pravděpodobné, že bychom na ní mohli mít. Zkusíme si teďka šetřit náboje, respektive já to zkusím. Katana za 200 nějak neláká, možná ty dvě pistole. Uvidíme. Ještě se nad tím zamyslím, mám na to půl minuty. Co to meleš? Tak, můžu na to tady, počkat, cože? S tiskem můžu co? Jo, začít obchodovat, já myslím, že tady je nějaká... Já začnu, teď obchoduju s kým? S těma mrtvolama, nebo? Co to sakra? Můžu na to vyskočit? Ne, dobře. Tak jo, zbývá nám něco přes 10 vteřin, takže já bych si měl najít místo. Dobře, no, tak asi tady. Bonjour. Ne, to je blbý místo. To je blbý místo a teď jsem se sek, sakra, ne! Tak počkat. Tady je, schovat do telefonní budky, to nikoho nenapadne. Tak jo, kde jsou? Ježišmarja, dívejte se na to. What the fuck? To je nějaká divná 69, se nějak nepovedla, ne? Ještě je otočená. Ale, no tak, já nemám ještě náboje. Počkej, chvilku. Jenom chvilku, jo? Hned jsem u vás, hned. Připravte se, jo? 3, 2, 1, teď! Kde jste? Vy jste nepočkali. To ale už není můj problém, dámy a pánové. Hele! Už jsem ti říkal, že ten důchod vyřizuje Franc. Jo? Tak. Výborně. Co dál? Kde je tady dál? Dobře, ty půjdeš taky. Ještě někdo? Ještě nějaký přání? Jste někdo osobní věnování? Třeba? Nebo tak? Nebo stačí to jenom naprat do obličeje? Jenom do obličeje, dobře. Vaše přání naším rozkazem. Dobrý, ještě 3. Kde jste? Neschovávejte se. Mám toho tady dost. Ha, ty se neschováváš, já jsem tě jenom neviděl, dobře. A ještě by tady měly být 2. Jo, dobře, a ještě 1.
Ještě jeden mám pro tebe, speciálně jenom pro tebe. Já bych ujel. Dobře, nemůžu. Je to fake, to auto je fake. Jenom speciálně pro tebe mám tady pistoli. Nechával jsem si ji na te... A to nebyl dobrý nápad. Dobrý. Tak jo. Tak, drháme do Metropolitanu, což je fajn. To je metro? Nebo nějaký... nějaký special klub? Oh. To je nějaký hodně special klub. To je klub pro želvy ninja. Sakra, kde až to je? Počkat, můžu to otevřít? Ne. Dobře, počkat. What the fuck? Dobře. Já radši se už nebudu zdržovat. Tak, kolik máme peněz? Dost slabo, takže počkejte. Tohle doplníme. Tohle doplníme. Tady bychom měli mít docela nahodně. Což je fajn. A docela i tady jsme to naplnili. A ještě nám zbylo. Tak to je dobrý. Tak to by nám na příště, pokud teda nějaký bude, ale... musíme si věřit, dámy a pánové, musíme si věřit. Nesmíme být pesimisté. Tak příště to bude v pohodě. Protože budeme mít hodně nábojů a všeho. Věřím tomu. Věřím tomu, takže... 2, 1... A je to tady, dámy a pánové. Už jsou tady. Tady už se to zavírá, kuky už si nekoupíme. A už jenom budeme muset koupit, respektive nechat je, aby si nechali koupit. A do pytle, já jsem to zapomněl. No to je jedno, to zvládnem. To je mělo jenom zmást, aby si mysleli, že to bude naprosto v pořádku. Přitom, aha. Dobrý, ale to, už ten trik asi po druhý platit nebude. Tady jsou jenom pavouci? Je tady něco jinýho? Nebo tady bude otravovat? No, aha, dobře, tak vás teda zrovna jsem nepotřeboval. Jako, teda, fakt ne. Teď se uzdravím. Tak, pojď. Tak. Teďka, zkuste jít někdo zleva, to by nebylo vůbec fair, protože já se teďka tady velice soustředuju na pravou stranu. Tak jo, tak jo, tak jo. Měj dobrý, granát. Říkám granát. No tak ne. Prej to zvládnu bez granátu. No tak. No tak. Ale no tak. Hoď tam ten granát. Výborně. Tak, teď to je... Já vím, už jenom dva. Ale taky je možný, že ti dva mě zabijou. Ježišmarja. Můžu se ještě uzdravit, prosím? Já bych to fakt potřeboval. Dobře, prosím. Já... umře, prosím. Umře. Dobré. A kde je ten poslední? A kdo je ten poslední? To je taky dobrá otázka. Jsou dvě velice důležité otázky, které bych potřeboval velice brzy rozlišit. Já tady nebudu stát, já si prostě počkám. Teda, já si počkám. Já mu půjdu naproti. Kde je? Tady. Ježiš, to seš ty? Tak kámo, jaký to je? Jaký to je? Jaký to je, když je někdo ohní? Ha? Není to moc příjemný, co? Super, tak jo. Tohle jsme zvládli. Tohle je docela úspěšná řada, bych řekl. Co to? OK, tady to někdo asi dostal hodně zblízka. To není hezký. To není hezký. Dobrý, tentokrát máme docela dost peněz, takže bychom si mohli koupit i tu pušku, ale já asi nechci, protože máme sice docela dost jako tady těch nábojů, ale ve výsledku máme méně peněz, než jsme měli minule. A to máme zase naplno. Ale tak máme naplno, což je fajn. A máme ještě půl minuty, takže si můžeme najít opět, samozřejmě, ten nejlepší prostor. Co třeba v tom ohni? Co třeba v tom ohni? To by mohlo být fajn. Tak jo. Tady by to mohlo být dobrý. Ne, počkat. Tady. Ne, počkat. Ne, tam se mi to nelíbí. Tam se mi to vůbec nelíbí. 5, 4, 3, 2, 1 a jedem. Pojďte.
Ok, začínám si myslet, že to nebyl úplně dobrý nápad, nechat si tady takhle jako... O, zase ta hudba. Pytle. Tak, výborně. A tím se... Pojďte, pojďte! Ještě někdo? Ještě někdo? Ukončete výstup a nástup, dveře se zavi... Rají. Fajn. Říkám, že dveře se zavírají. Sakra, to jsem neměl teďka. Všichni tady naběhnou, aby to ještě stihli. Tak jo, pojď. Pojď, pojď si. No tak. Ale. No není vtipný tohle. Když prostě seš mrtvej, tak seš mrtvej. Nemůžeš jako si hrát na to, že seš mrtvej a pak jako zase vstát. To není prostě hezký. Na tohle kašlu, na tohle kašlu. Na tohle fakt nemám, na tohle fakt ne. Dobrý, ještě někdo? To je ten tlusťov, co? A! Kurva, jak může být za mnou? Jak se to vůbec může stát? Tohle prostě... No, nevím, jestli nicely, ale... No, děkuju. Děkuju, že jsi impresovaná mým instinktem přežít. A... Oh, what the fuck? Jo. Tentokrát máme... Co pak máme? Tak jo. No, tohle určitě naplno. Tohle stoprocentně naplno. A tohle máme naplno, takže jestli to přežijeme, tak budeme mít docela dost... peněz bych řekl, pokud teda vyděláme dost peněz, pokud zase nevyděláme nějaký 300. Nemůžu se zavolat? Haló, policie, mám tady docela závažný problém. Mrtví tady vstávají z hrobu a věšejí lidi na ploty a tak. Dobře, no, tak asi je to na mě, dámy a pánové. Asi je to zase na mě. Tak já si stoupnu sem. Tady to vypadá, že mám pěkný rozhled. Tak jo, tak jo, tak jo, tak jo. 5, 4, 3, 2, 1. Jdeme, jdeme, jdeme! Get back to work, dámy a pánové, get back to work. Hej! Já už jsem se lekl, že vstal ten z mrtvejch. To by byl totiž další podraz tady v této hře. Nebylo by to fér. No tak! No tak! No tak! Ha! Nečekal, co? A já jsem se nečekal tebe, děvče. Tak jo, chvilku počkej, díky. Super. Tak jo. Jak si naběh. Doslova do písmene. Jo, dobrý, dobrý, teďka zrovna nějak nemám čas vybavovat, slečno. Už by mohl... Ale no tak. Tebe nikdo nemá rád, kámo. Hej, nejsteš to náhodou ty, co mě už jednou zabil? To není fér. Tohle není fér, kámo. Dámy a pánové, dobrou noc.